necítila, ale chtěla jsem být, když jsem byla malá, tak jsem hrozně záviděla klukům, že můžu čurat ve stoje, tak jsem to zkoušela taky, ale zjistila jsem, že to není dobrý a když člověk na ty kalhotky a čurá ve stoje, tak se většinou počurá, takže to není to pravé ořechové. Když jsem byla mladší a tatínek ze mě chtěl mít kluka, nebo spíš původně chtěl mít kluka. Jo, když jsem byla malá, tak jsem vyrůstala na samotě s 2 bráchama. A byla jsem prostřední a oni se mnou nechtěli hrát na vojáky, když jsem byla holka. Tak jsem chtěla být strašně kluk a hrozně to štvalo, že se s nima nemůžu hrát. Ano, určitě. Já si myslím, že mám v sobě 2 strany. Jedna z nich je mužská, druhá z nich je to citlivější vnímání. Samozřejmě převažuje kluk, ale 30% je takový jako víc, bych řekl, vnímání jako ženského stylu. A jako lidi, co dělají něco s uměním třeba, si myslím, tak mají v sobě tyhle 2 strany, tyhle 2 póly, holka a kluk vlastně. Jo, cítil jsem se být dívkou, a to na střední, když jsem studoval vlastně výstavnictví a byl jsem na oboru jediný kluk, tak za 4 roky jsem se fakt cítil už být někdy dívkou. Nevím. Asi jo. Jo, trochu jo, občas. Tak připadám třeba teď, jak mám tu nohu přes nohu, tak je to takový holčičí. Nebo různě, třeba se koukám jako klukům na zadek občas a je to docela dost nepříjemný takový. Ne. Tak to ne. Tak to nevím, to asi si myslím, že je dost subjektivní. Mně přijde, že záleží na člověku, takže bych to nerozlišovala. Myslím si, že určitě v něčem jo. Protože my ženy máme takovou tendenci se stavět ty bariéry jako sami. Tak trochu. Nemyslím. Bezprostřednější. Myslím si, že ne. Myslím si, že je to vyrovnaný v téhle kategorii, že je to stejně.
Jak v čem? Myslím, že ne, protože jim možná oproti mě třeba víc záleží na tom, aby to byla ta komunikace dobrá nějakým způsobem a aby byly atraktivní. A já nevím, myslím si, že ne jako většinou. Si myslím, že výžem nehrozí nic hroznýho, nebo vlastně, já nevím, těžko říct, ale jaká věc, že jo, třeba porod, nebo tak, to je jako zase jiná věc. Ale jako celkově, že se jako nebojí říct, protože kluci se třeba, že jo, prostě dají do držky a jako, když to ženský prostě mají v něčem jiném, jsou bezprostřední. Asi jo, myslím si, že jo. Aktivní? Mhm. Tak to fakt nevím teda. To fakt se ani nedokážu představit, že by byla ještě aktivnější. Co to máš za otázky? No já nevím. Jako, myslíš, že jsou chlapci sexuálně aktivnější než dívky? Já myslím, že to vůbec jako nejde nějak na to. Jako jestli bych byla nějaký nadržený samec, který by jako běhal jako ďas od jedné k jedné. I to se může stát. V případě, že bych byla chlapec. No, tak to všeobecně si myslím, že jsou chlapci víc sexuálně aktivní, takže asi jo. No to nikdy nepřemýšlela. I když měla jsem občas nějaký sny, že jsem byla jako chlap. A byly takový hodně jako emocionálně, erotický. Ale zdal se mi jednou, že jsem byla chlap a že jsem měla poměr s nějakou ženou. Ale jako necítila jsem se moc dobře ráno, no, po tom probuzení. Takže si myslím, že asi jako je to možný. To je těžký posoudit, nevím. Podle toho, jak bych vypadala jako chlapec. Myslím si, že ne. Myslím, že ne. To myslím, že ne. Myslím, že takhle mi to vyhovuje, no, to je dobrý. Nevím. Ježišmarja. Tak to nevím teda. Já myslím, že jsem dost aktivní jako kluk.